Vítám nás, přátelé, při dalším díle Péťova videohrádia. A i dnes začneme preludem a recitací písničky a po ní může nastat v podstatě jakékoliv vyprávění. Kupte si hřebeny, blíží se všivé časy, Zícek je oděný do šatů trhana. Jdou trávou hyeny na svoje hodu kvasy, mám kufry zbaleny už časně od rána. Viděl jsem podél cest, ale je plné hesel, styčenou k nebi pěst a muže, který nese vlajku a na ní krev. Lidí, jež pod ní stáli a zdáli hučel zpěv internacionály. Za město na louku přijeli kolotoče, pan v rudém klobouku křičí do tlampače. Veď beru na mouku, zahlédneš červotoče, v krajině pavouku je mouchám do pláče. Viděl jsem podél cest, ale je plné hesel, styčenou k nebi pěst a muže, který nese vlajku a na ní krev. Lidi, jež pod ní stáli a z dálky učel zpěv internacionály. Mám oči od černě a srdce od ingoustu, proroci mizerní už jste žold dostali. Ve svitu lucerny jdem jako stáda chroustu po schůdcích do herny, abychom prohráli. Viděl jsem podél cest, ale je plné hesel, styčenou krepy pěst a muže, který nese vlajku a na ní krev. Lidí, jež pod ní stáli a zdáli hučel zpěv internacionály. Zavládli zloději, vedou zem ke kolapsu, klaní se korupci, drzost nehorázná. Slíbené později, sami si mastí kapsu, ze sucha v mokrupsi je nám problázná. Poznal jsem spoza slov o těch, co měli sloužit, světlo, co pohaslo, uspaný v pěkný louži, bezpečí z maršálky, ženou nás dál směr pláto, v hlavách zisk z růz války, z vysoká se jim na to. Za pravdu, za lásku a hlavně bez soucitu prodejní makléři hrají své partie. Elity Havlásků za mince z martrou sítu, lid odbyt halézy, cinknuté karty jed. Poznal jsem spoza slov o těch, co měli sloužit, světlo, co pohaslo, uspaný v pěkný louži, bezpečí z maršálky, ženou nás dál směr blátu, v lavách zjezk z růz války, z vysoka se jim na to. To je dobře, tady se zde hlásí můj maskot společník, počkej, ten prst neumím, už jsem tě ukázal, zaměřen a pal, Tak vás vítáme tady s Kačůdem společně při dalším vysílání Péťova videohrádia z Kostariky o všem možném, co volným tokem mysli přichází na jazyk. Prosti erotiky, tu si necháváme do soukromí, víte, Kačůde? Neprozuj to, neboj. Prosti záměrné falše, nekačuj, no aspoň se to snažíme. Tak, protože co nám přijde skutečně destruktivní a nepřínosné, tak je právě opak lásky faleš. A faleš ta se hodí leda tak na pódium. Ale to, co vidíme v tomhle světě, tak to je faleš puštěná z úzdy. Jo.
hnaná chtíčem a předvádí své fígle bez pódia. To znamená neusměrněná. No, a to je tak celý. To se děje, no. A já sice rád vyprávím, ale rád to zdůrazňuji stručně a tak, aby tam bylo poznat, byť třeba někdy po malém podumání, ale aby to bylo celkem zřejmé, že určité řešení a určitá naděje. No. A lidé, kteří zakončívají své proslovy, jak je to všechno v prdeli. Ty Češi to jsou tupý stádo, to jako to ať žije česká Montona na pořád. Montona na věky. Tak oni sice jsou, jako můžou určitému spektru, zvláště tomu sadomasochistickému, vypadat zajímavě. Jo, tím, takovým tím, tady tím jiskrným nihilismem. Jo. A od vás ani jiskrně. Co na tom, že jsou to v podstatě nízký pudy, který se vydávají za vyšší spektra. Že jo. Oni si vymluví nějaký články, nějaký data, nějaký informace. A teď si to trošku předělají a v podstatě přezdílí to samý v lehce jiném kabátku. Jo. A už to považuji za svoje, víc než cokoliv, víc než toho autora, který mu to dalo práci, že jo. A, no. A teď jsem zase tak otázku, jo, ve své tady jedna z nějakých těch, mít tam těch našeptávaček, tak se ptala, myšlenka, jak to, když teda já doplňuji ty písničky těch známých autorů, tak já vždycky zdůrazním, že to je písnička doplněná někoho jiného a že můj tam je pouze ten nastavený text. No, tak a co k tomu mám říct víc, jo? Když to já co vidím, ty příspěvky, které... Ha, ha, ha! Spadlo to, ale jsem zpátky. Protože i když mám v mobilu paměti dost, tak mi to ze záhadných důvodů po dlouhém čase opět spadlo. Tudíž asi je nežádoucí, abych tom tématu pokračoval. A já jsem stejně těžko k zadržení. Ja, ha, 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 ha. To je zajímavý, jo? Jak spousta lidí přezdílí jen sebou trošku upravené informace, kterým asi ani nemohou být jistí, jestli to, ten zdroj, od kterého je převzali, jestli je přijal skutečně. Jo? A už to šíří a jako svoje. No, v tom je docela podstatný rozdíl mezi mým vyprávěním a doplňováním textů, které jasně vyznačují, co jsem tam přidal, co jsem změnil. A jimi, jo. Jako, já se třeba nesměju vyloženě tomu, že ty lidé nejsou nohama na zemi, že už se přesídlili ze země do své bysty, kterou si pěstí a což je jim v podstatě nade vše. Jo, už ta imič tý bysty nade vše a oni bysty nemají rádi moc jiný pokrm, než právě takový ten sadomasochistický nihilismus. Jo, jak je to děcko. To už jsem říkal, to nebudu opakovat, mi se to nelíbí. Já i když píšu třeba o tmavých až temných věcech a dělám si hořký sarkazmus, tak já tam mívám řešení. A ty moje nástavby těch textů známých autorů si troufnu říct, že jsou optimističtější a že víc dávají naději, kolikrát, neříkám, že vždycky se mi to podaří, ale často se mi to podaří, než je v tom původním zdroji. No. A to je jako... No. A je zajímavý, já to, už jako to pozoruju s čím dál tím větší srandou, no, dá se říct i s nadhledem, čím dál tím větším. Určitě nadhled tam mívám vždycky, aspoň trošku, že jak lidé prostě to, co říkám, popírají už z principu. Já jsem si vzpomněl takový příklad, kdy to jsem v podstatě, to už je několik desítek let, já se napiju, vydržme, přátelé. No zatím tady nějaká postavička někdy do toho. Tak. Hele. Takový příklad, jo. On se mi to zase kvíro snažil narušovat. To je takový dement. A ví to líp než já, co chci já říct, že jo? Ale proč si nezakládá vlastní kanály, vlastní moudra,
vlastní umění filozofie, jak sám to dívá, jo. To, ať je vidět to jeho pojetí, to, na čem staví, že jo. To, že člověk se může změnit jenom k horšímu, jo, a že Péťa neumí filozofovat, tak ať to tam rozebírá, ale ať mi neleze do mých prostorů, že jo. No, tolik k Vídovi, to už zase po dlouhé době jsem si na něj vzpomněl, tak jsem ho tak lehce připomněl, což není špatný, ale už to stačí. A teď k tomu příkladu. Tak když jsem před desítkami let v podstatě znovu začínal tveršovat a tvořit, tak než jsem potom zase na dobrých 20 let přestal, jo, tak se objevil jeden můj tehdejší kamarád, teď v podstatě můj známý, který jsem poznal, že mi to slepě napadá, že se to snaží mermomocí schodit. A on z toho kolikrát dostával až z toho, protože já jsem se o tom chtěl podělit, že jo. Chtěl jsem najít zpřízněný duše, s kterýma můžeme buď ty pohádky, co jsem psal veršovaný, můžeme hrát, mít z toho všichni užitek srandu, jo, anebo s kterýma se o to nějakým způsobem podělím. A on z toho býval zelený, jo. A ono to znervozňovalo a on ještě nebyl v tom stavu, jestli v těm teda vůbec někdy bude, jestli se proto tak rozhodne, protože to je náročnější cesta, tak on nebyl v tom stavu, aby začal sám něco svého tvořit, aniž by se porovnával se mnou, protože to je vždycky z cestí se takhle s někým porovnávat, každý máme jiný předpoklad, jiný okolnosti, ale začal prostě mi to bezmezně schazovat, bez hlavě. V podstatě reagoval tak, jako teď mých většina uživatelů Facebooku, který se s mými vyjádřeními shledají, takže mě připravoval. No a já jsem tehdy u něj byl na návštěvě a už jsem si byl vědom, další časem pozoroval právě toho popírání těch mých projevů. A tak nějak jsem jako nevěděl, co s tím, ani jsem neměl záměr ho setřít v tu chvíli. A já jsem tak nějak samovolně řekl sloku, určitou verš, a on se do mě obul, co to je za trapnou romantiku, nebo něco v tom duchu. Zase to prostě totálně popřel, jo. A já mu říkám, no to je ale sloka od Jarka Nohavici, tvého oblíbence, jo. Je to tady ty písničky, podívej se na to. Tak jako zmlknul a od té doby už to nekomentoval, jo. Ale v podstatě se prozradil. Jo? Řekl, ano, já tě z principu popírám a mám to tak a nehodlám na tom nic měnit. A jak jsem ho tak pozoroval, tak na tom skutečně nic moc neměnil. Měl světlé chvilky. Dokonce jednou přiznal, že mi závidí, což si cením. Já jsem taky člověk a taky mohu něco závidět. Závist je lidská, za to se nikomu nepospívejme. Závidět může kdokoliv, komukoliv, cokoliv. Ale záleží, jak se ta závist uchopí. A on ve chvíli, kdy mi sděloval, že mi závidí, tak byl upřímný, to si cením. Jo? A to ještě není špatné uchopení závisti. A to naopak za tu upřímnost máme ocenění, ale nemáme ocenění za to, že tu závist si řešil tak, že mě z principu už popíral. A to i tehdy, když jsem recitoval verše Jarka Nohavici, které nerozeznal od mých, tak je popíral. A právě i ti, co mě schazují, tak oni fetují nějaké interprety, které manažeři předhodili. A tady ty lidé většinou si o sobě myslí, že jsou vědomí probuzený a nad systémem. Jo? To tak je takový průvodní rys jejich. Jo? A oni potom, když se setkají s něčím, co považují od svého interpreta, tak to mají vždycky za to, že to je to ono. Jo? A když se setkají, a pokud se setkají opět se svým interpretem a myslí si, že to je ode mě, tak to je strašně špatný. To je hrozný. Co si to dovoluju, že vůbec takový velikány, takový hvězdy a superstar, že na ně nějakým způsobem navazuju. Jo? A naopak, když se setkají s něčím mým, co považují za dílo těch autorů známých, těch manažery doporučovaných hvězd, tak je to pro ně opět skvělý. Jo? Tak kde potom je problém? Když mi třeba lidé říkají, ty tvoje věci, to je hezký, na tom něco je, škoda, že se to nedostane mezi víc lidí. Já jim řeknu, no, to se může dostat, taky se vám to líbí, asi jo, když to tohle říkáte, tak to sdílejte. Jo? Ale nikdo z nich, co mi tohle říkali, to nepřesdílel dál. A přátelé, já vám povím, já se pod počátku vedu, cítím to jako náročnou cestu, ale tu správnou a tu radostnou, tu radost prohlubující. Já se vedu k tomu, abych si to nesobecky v první řadě užíval sám.
Ono se to vypadá protikladně, ale není, jo. To je podobně jako pramen, pokud se nenaplní, tak nemůže přetékat. A o ten můj pramen moc lidí nestojí, jo. A co já s tím, že jo? Ve chvíli, kdy jsem v první řadě ten pramen je naplněn sám sebou, tak jsou mu putna ti, kteří ho nechtějí. Tak on si prostě teče jinudy. Tímto bych se asi z dnešního videohrádia rozloučil. Jo. Nějak bylo trošku následně přerušeno, nechápu proč, protože místa v mobilu bylo dost, až mi hlásil, že místo není. Tak nevím, jestli už někdo má takhle moc nad mým mobilem, nebo co se vlastně stalo. Ale to je domněnka a já na ní nestavím, protože to je domněnka. Není špatné mít domněnky, co může být špatný, když na nich stavíme na těch nereálných falešných domněnkách. A když domněnku, aniž bychom ji měli podloženou, tak když ji předčasně máme za tutovou pravdu a jistotu. Jo. Tak mi to žuchlo po třetí. Vlastně po druhý a z třetí části jsem teď. Jo. No. Tak hele, nechám domněnky domněnkami s tím, že jsou domněnky a ne pravdou. Když mi to teda hlásilo, že byl nedostatek paměti, až byly ještě dobré 2 giga volné, udělám si místa ještě víc a potom se buď ty mé domněnky přiblíží více pravdě, anebo se ukážou jako neopodstatněné. Uvidíme. Mějme se krásně, přátelé, a do dalšího dílu, myslím tím dílu, ne části, jako dneska máme 3 části, tak do dalšího dílu Péťova videohrádia se těší Kačut. No, Kačut taky, můj maskotek tady, a Péťa. Haha. Čau.